Intergast je lídrem v oblasti realizace profesionálních kuchyní. Vše začínala kvalitně zpracovaným projektem. S Intergastem spolupracujeme na projektech dlouhodobě proto, že obě společnosti ctí svoji specializaci. VGT nedodává a Intergast neprojektuje. A díky tomu můžeme realizovat ty nejlepší zakázky. Intergast má velmi vysoko postavené standardy. Proto, aby výsledná realizace dopadla skvěle a v té nejvyšší kvalitě, vyžaduje to odbornou znalost kuchyňského prostředí a upřímnou komunikaci s klientem. Nyní se nacházíme ve fázi realizace stavby. Momentálně probíhá kontrola instalací, následné zaměření nerezových sestav pro zpracování vizualizací a jejich zadání do výroby. Našim klientům nabízíme různá provedení a zpracování nerezů. Na základě předložených fyzických vzorků a vizualizací zadáváme po zaměření nerezové sestavy do výroby. Jsem nesmírně rád, že jsme mohli navázat vlastně na spolupráci s firmou Intergast, protože se obklopuju profesionály a firma Intergast to jednoduše splnila. Sám bych asi nedokázal tu kuchyň postavit tak, jak momentálně stojí. Máme špičkovou technologii, jsme připraveni a vybaveni vlastně ve všech směrech. Takže zdárnému rozjezdu už rozhodně nic nebrání v cestě.